Kusu. Dobrý. Měla by to být obráceně. Oli, a dej Valči za to pusu. Píš si za to dát pusu. No, nemůžeš jenom otevřít, musíš a jít. Je. Půjč mu topinku. Nedávám topinku. Dávali závat prstíčky. Může z druhé strany. To nevyklzlná, ani... Jo? Kde je ten bráška? Kde je? Oli, halo, kde děláme malá? Malá. Je tam bráška, že? Au. Au, tam, no tak malinko. Malinko, že? Au, au. Au. Au, au, jo. Yeah. Ty ho chceš zbudit? Jo. Ano? Jo. Oli, ty jsi z prca. Krásně hraješ, ještě. Malá, udělej Bátíkovi. Malá a tuli, tuli, uděláš aj? Ne. Jo. Co tam děláte s tím Bátem? Dáváte si pusinky. Dej Bátíkovi pusu. Pusu mu dej hezky. Ne, hezky mu dej pusu. Bartiku, pojď sem. Pojď. Pojď sem, hezky sedej. A ty mu dej hezky, ho obejmi. Je. Je, je. Je, je. Dej mu pusu honem. Nechce. Vali, ty ho chceš ošahávat. První letné dotyky. Láska jak z brevíčka. Je. Ukaž, jak jedeš. Pojď, ukaž, jak jedeš. Mamko ti má táhnout. Co ten tygr? Wow, wow. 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 Oli, Olinku, čau. Čau.